Takže dneska si udělám krátký test v podstatě mého modelu Beta 1400 tady s těmi novými křídly staré verze. Ano. A ještě než model hodím do vzduchu, nebo respektive než ho skutečně začnu řídit na ostro, tak proti mírnému vánku teďka si ten model hodím a vy uvidíte, jestli letí rovně, nebo jak bude plachtit. Pokud bude všechno v pořádku, tak můžu v podstatě zlítnout a kolem sebe ukázat, jak ta Beta s těmi křídly staré verze po úpravě a zpevnění letí. Ano, takže hážu model. A vidíte, že krásně plachtí, možná trošičku zatáčí doleva, ale to se vytrimuje za letu. Já pak udělám průlety kolem sebe, takže si myslím, že by už bylo možné tu Betu hodit a že by se nemělo dít nic špatného. Takže mám GPS, bude mě to samozřejmě hlásit všechny údaje, ale ty já teďka si vypnu, protože budu lítat opravdu jenom kolem sebe. No a dám si vysílačku a můžeme uskutečnit první let. Ale ještě předtím, než jsem to začal natáčet, tak jsem udělal ještě jeden jakoby hod. A ten dopadl tak, že letadlo letělo úplně krásně rovně. Takže si myslím, že by to mělo být i teďka. Takže uvidíme. Start na ostro. Tak, já jsem vystartoval a letím z křídly staré verze po úpravě. Vy to teďka na dálku, to letadlo zase až tak neuvidíte, já teďka to budu ladit ještě, než začnu lítat ty nízký průlety. Jo, teď jsem úplně zapomněl, že tam mám exponenciály, že letadlo nereagovalo jak mělo. Teď letadlo samo trošku stoupá. Táhne mě doprava, takže teďka to trimuju. Dobře, výborně. Už jsem vlastně včera lítal s Honzovým letadlem. A tam teda jsem zjistil, že to je příliš ostré. Tak, já si sklesám níž, udělám nízký průlet. Vypadá to, že budu muset jít s výškovkou lehce do záporu, protože se mně zdá, že to letí poněkud. Nahoru, že to stoupá. Nicméně už se mě to podařilo vyladit, že model letí rovně, což je perfektní. Případně to doladím subtrimama. Pustím, model letí krásně rovně, což je super. Krásně zatáčí. A ty křídla jsou úplně použitelná. Akorát teďka mě prostě model trošičku víc stoupá. Vyzkouším teďka, co to bude dělat. Nemám zapnutou výšku, ale to nevadí. Ale je to pěkně čitelné. Takže jediné, co udělám, tak si nakopíruju model v tom nastavení a přehodím si to. Takže já teďka ještě v podstatě, když to teďka odstavím, tak to krásně klesá dolů, což je super. Jo, takhle je to nádherně čitelný. Tak já budu muset vrátit akorát ten trim. 17 minut. Zpátky na nulu. Udělám ještě krátkou úpravu. Vidíte, že
Jinak nádherně teďka přistanu. Tak, výborně. Takže tady dám trim. Střed trimu a nevím, jestli to na té kameře teďka uvidíte, ale udělám si kopírovat model. Šup. Vyber model. Přepínače nejsou ve výchozí poloze. Pardon. Motor je vypnut 12 hodin 2 minuty. Stabilizace je... Tak, teďka jsem si vybral model, na kterým si můžu udělat ten subtrim. Lépe řečeno, já to vyřeším subtrimem. Tak, abyste teďka viděli, co dělám, ano, tak abych nemusel hýbat s mechanikou, tak si teďka vyberu ten model, půjdu do exponenciálu, pardon, do exponenciálu, do... Už jsem to přehnal, musím jít zpátky. Tady, serva. Tak, vybereme si kanál 4, což je směrovka, enter, a jdeme do subtrimu, ano, klikneme a teď musím směrovku dát na druhou stranu. Tak, já ji vychýlím zhruba na tenhle směr, to by mělo stačit. Tak, dáme exit, exit, exit. V této chvíli to mám srovnaný. A ještě jsme řekli, že bude výškovka trošku méně. Takže využijeme, že ji dáme do záporu, ale tady nám ten subtrim na to nestačí. Takže zase jdeme do menu, do nastavení těch funkcí, tak serva, a výškovka je kanál 2, enter. A tady si výškovku dáme na nulu. To znamená tak, aby byly křídla skoro, nebo výškovka by byla skoro vodorovně s tím. Tak, stačí takhle. Dobře, máme. A zkusíme si model. Hodíme si ho ještě jednou a už by to mělo být podstatně klidnější. Tak, ještě vám zase dám kameru takhle nahoru, abyste ji viděli. Tak, teď nám model lehce zatáčí doprava, takže ho teďka zkusím srovnat. Tak já doufám, že na té kameře GoPro něco vidíte. Já se to teďka pokouším opravdu srovnat, ale letadlo už mi letí teďka nádherně rovně, což je úplně perfektní. Přidám trochu plynu a možná budu muset jít s tou výškovkou ještě trošičku... Ještě trošičku míň. Tak, zkusím, jestli se mě nebude houpat letadlo při klesání bez motoru. Ne, nehoupe se, klesá. Dneska teda mírně fouká, takže mě do toho promluvá i vítr, ale v této chvíli beta letí krásně rovně, klesá pomalu. Myslím si, že tu výškovku bych mohl dát ještě trošku do záporu, tak, výborně, teďka už vidíte, že letím kolem sebe a krásně mírně přistávám. Přidám plyn,
a zkouším s exponenciálama lítat těsně nad zemí. Vidíte, že mi to jde. Tak tady je zase sloup, abych ho náhodou netrefil. A vypadá to, že v této chvíli už beta je vyladěná na ty křídla staré verze. Velice pěkně. Modelně stoupá v příjemném náběhu. Tak si myslím, že v této chvíli mám vyladěno. A mám tedy tři modely, na tom, ten první je na přijímač X8R, druhý je na křídla klasické verze, co jsem měl, včetně stabilizace, neboli přijímače S6R. No a teďka mám model číslo 3 beta, kterou si přejmenuju jako na starou verzi, a tady tenhle profil budu používat v podstatě pro letání s křídly staré verze, které teďka krásně fungují. Takže tady ještě pár takových průletů jenom kolem sebe. A přistaneme a považuji model za krásně vyladěný. Ano, v mírné vánku samozřejmě. Takže poslední zatáčka. Díky těm exponenciálům v podstatě jsem schopný to letadlo řídit opravdu v pohodě. Tak a budu přistávat. Tak. Myslím si, že já mohu být spokojený a ukončuji tento záznam.